za Chemistry Gallery náš koncept galerie je prodejní koncept. Nabízíme ten prostor i k pronájmu pro akce firemní, společenské, soukromé, takže i kdybyste měli zájem o využití toho prostoru tímto způsobem, tak budeme jenom rádi a pomůže nám to v tom, aby ten koncept galerie, který je zaměřený na mladé začínající umělce, mohl přežít. A poslední věc je, že i jsme vytvořili spolu s kolegy, kteří nám pomáhají všemi silami nabídku pronájmu uměleckých děl. Takže kdybyste se necítili na nákup uměleckého díla, tak je možné se domluvit i na jeho pronájmu. Já jsem rád, že vlastně tohletou výstavou můžeme ukázat, že když se zajímavé subjekty spojí dohromady, tak může vzniknout zajímavá věc, která si myslím, že je schopná oslovit velké publikum. Něco jako když se točí film v koprodukci. Je to koprodukce Mario Wild, což je flower design, to jsou veškeré tady, co vidíte, objekty, ikebany, instalace květinové, Prague Art and Design, designový nábytek, užité umění a je to Chemistry Gallery, obrazy a prostor. Všechny ty věci jsou velmi exkluzivní a drahé, jako jste vy, mi drazí. A pro mě jsou květiny vášeň, umění jako láska na první pohled a design jako sex. Dneska je nás tady 100 a bude úplně nejlepší, když sem přijdete se na to ještě jednou podívat. Představte si, že vstupujete do malé místnosti 1x1 metru. Nikdo kromě vás tam není. Najednou se před vámi otevře stěna a vy ji spatříte. Ta úžasná, nekonečná, svatá hlubina, která se před vámi otevřela. To jste vy, v celé své nádheře a nyní jděte. Vyzývám vás, vstupte do sebe a dovolte autorům, ať volně vstupují a vystupují všemi vašimi pory, jako rajský plyn, jako oheň, jako umění. Děkuji. Mario Wild. Děkuju všem, samozřejmě. A já nejsem fakt dobrý řečník, ale si myslím, že umíme hezky instalovat květiny anebo výstavy a tak dále. Takže doufám, že se vám to všem bude líbit a si to užijete. Děkuju. Na závěr chci přidat slovo tady Marie Benešovské, která vlastně se mnou výstavu připravovala. Já vás tady vítám za Prague Art and Design. Já vám nebudu nic moc překládat, já chci poděkovat Chemistry, potom jmenovitě Martinovi za to, že nás oslovil, Máriovi za skvělou spolupráci a jsem moc ráda, že v Praze, speciálně v Praze, existují galerie, které jsou přístupné komunikaci a neuzavírají se jiným galeriím a dovolují, aby vznikaly společné projekty jako tenhle, jak se nám to podařilo, už nechám na vás. Pěkný večer.